Na Řevničově jsem jednou doletěl nakonec a zpátky, čím jsem tam udělal rekord. Pak mi ho ta plátěnka o pár metrů vzal, protože u startu letěl ještě trochu doleva. Můžu ho zkusit překonat zase o pár metrů, za letěním u startu nebo na konci ještě trochu dál, odletem, což se nám s Vítěou jednou povedlo, ale lízli jsme TMA. Nebo můžu doletět nakonec a zpátky dvakrát za sebou, což je hodnocené lépe než návrat. Právě to je dnes můj plán. Když vyjíždím z Prahy, tak akorát začíná pršet, ale věřím radaru, satelitu a předpovědi. Ještě bych měl projet a za ním bude hezky, což se taky potvrzuje. Vítr fouká 4 metry za sekundu jihozápad a má to tak ještě několik hodin vydržet. Na Řevničov ideální. Start je díky tomu v pohodě, ani nejsou žádné extra nárazy. Za Gejblem se mi podaří vytočit 300 metrů nad start a díky tomu letím dál s pohodlnou výškou. První otočka v pohodě. Gejblu cestou zpátky trochu bojuji. Visím na místě asi 20 metrů nad úrovní startu a nedokážu s tím nic dělat. Nakonec šlápnu do speedu, vyrazím na začátek stromu a tam už se prosadím. Při otočce si zaletím trochu za start, což jsem bohužel na začátku neudělal. Druhé kolo je trochu těžší, termika už mi nepomůže. Gejbl přelétám na dvakrát a pak se zase trochu vyzvedám. Těsně před koncem trochu znervózním. Výšku mám po 40 metrů nad start, což minimálně považuji za bezpečnou hladinu. A přede mnou je dlouhý plochý les. Letím proto radši trochu dopředu, ale tím samozřejmě výšku dál ztrácím, protože to tam tolik nenosí. Nakonec se dostávám nad paseku, kde by se dalo v nouzi přistát a trochu se uklidňuji. Naberu výšku zpátky, zaletím si trochu na konec hřebene a vyrážím zpět. Z paseky nad vysoké stromy se mi nechce s malou výškou, tak se zase chvíli vyzvedávám, až se tam nakonec pustím. Nese to hezky, takže kritickou pasáž se špatným únikem přeletává v pohodě. Gejbl cestou zpátky tentokrát v pohodě, kousek před ním se mi podaří vyzvedat. U startu je snad 100 vlaštovek, ale nevím, v čem tam lítají. Proletávají docela velkou oblast, ale nepřijde mi, že by to v ní nějak stoupalo. Na startu si můžu pohodlně přistát nahoře, ale rozhoduji se to ještě trochu protáhnout a letím až k vesnici. Vracet už se nemusím. Cestou domů se trochu zmoknu. Obvykle se nehoním za výkony, ale dnes jsem po největší uletěné vzdálenosti šel. Bylo to ale s maximální bezpečností. Podmínky jsem skvěle vychytal. Takhle ideální Řevničov jsem ještě nezažil a nedovedu si představit, že by to mohlo být ještě lepší.